Čus lidi, já se jmenuji Matej, dneska s vítem dalšího videjka. Dneska tady jsou se mnou dva kamarádi, pozdravte. Čau. Hello, yeah. A jdeme zabít bossa. Proč ty musíš mít vždycky nějaký debilní intra? Řekni tam divákům, že jsem taky youtuber. No takže Davídek je tady taky youtuber. Oni tě slyšeli do toho. A řekni jim, jak se jmenuješ, tak to jak ti tam dám do popisku. Jmenuji se Bíleček Sally. Ne, jmenuji se... Ne, taky ne, prostě... Vám nebudu prozrazovat. Bral, tak no to je jedno. Dneska to vidíte, asi vyjde, doufám. A my jdeme zabít toho bosse. Hej, nech je. A jdeme na něj. Kde je ten boss? Kamaki? Kde seš? Já už ho vidím. Ne? Nebo máš levelnou kávku. Kam já ho nemůžu porazit. On mě nemůže hitovat. No to budete asi muset porazit sami, protože já ne. Ty máš level. Jak to dělá ty schopnosti? Já chci taky. Já nevím. Ale vy jste ho zabili. Onem krok, počkej. Jdi od něj. Jasně. Ojnej. Nesmě. Tak měl jsi nechat mě. Tak to. Já pomůžu. Tak jdeme na něj teda. Počkej, ty jsi porazil toho Kamakiho, nebo ne? On ho porazil? Oh. Tak jaký má dobrý to. Dobře. Kde je Davídek? U Kamakiho. Čehože? Já si prostě trošku můžu takhle procházet. Tak. Já taky chci ty síly. Jo, to Kamakiho. Chceš kakání? Já jsem Kamaki, když tak. A počkej, až zapnu moda, tak ho můžeš vyvolat. Takže já ti řeknu. 3, 2, 1, teď. Vyvolej ho. Já se snažím. Jo, ono to tam ještě není. Jo, ono je tam čas. Teď. A co dej. Trochu se mi to seká. Kámo, proč jdeš vždycky na výtku do toho bose? Když ho a nemlať mě! Hej, ne, on do tebe ublíží. Kámo, jak to, že tě ještě nezabil? Kámo, jak do ní jdeme 3.
A on je tady tenhle zase. Trochu se mi seká internet, takže trochu špatnej. No ten borec místo toho, aby hitoval toho Kamakeho, tak hituje mě ten debil. Nebo debílek, abych nedostal žlutý dolar. Lidi, co mě sledují, tak ví, jaké je to odpůjse žlutý dolar. To seš ty, Lukáško. Ale co kdybychom toho borce nechali, ať toho Kamakeho dodělá? Jo, tak až mě pustí ten Kamaki, tak za váma milé rád přijdu. Hlavně neútoč na toho borce, ať ti zase něco provede. Kámo, můžeš si toho Kamakiho přijít vzít? Ten debil. Už mě pěkně začíná ten Kamaki štvát. Ježiši. Pomoc. Kurňa. Kámo, už je moc dobrý ten Kamaki na mě. Klikni na to execute. U jeho těla, tak klikni na execute. Já vás teďka nebudu asi moc najít, protože nevím, kde jste a protože jsem chcípl. Ježiši, mě hrabe. Já jsem nedostal na to. A taky kluci jsem dneska natočil 3 videa, takže lidi nevíte, že jsem takovej úplně vyjebanej. A pokud mě sleduje nějaký 5letý kid, tak... Sorry. Je mi 13. Je 30. Já prostě kouknu a ono mi to samo přiletí k tobě. Protože to je samostřela. Už jdu na něj. Já a ty. Kámo, what? Tak ty jsi školej dobrý. Vidíš tam mě? Vidíte, jak jsem dobrý? O ne, on mě hitnul ve vzduchu, tak to seš úplná pí. Ježiši, to je úplná pí. A můžeš představit mě? Můžeš jít na toho borce, který tě nahitoval? Musíš se pojít. Ježiš, já hlavně dostávám teďka. Já nevím, jo? Co? To se ti dohýluje samo. To už je od vyšších levelů, ty věci na healování. Pomoc, mě hrozně dává bídu. Mě hrozně udává bídu. Hrozně.
To se nedá říct žádný dobrý dneska útok. Ale bejtváme už je na vás. A bejtváma zdrhá. Ježiši, Davidek je KO. Sport into the game. Kámo. Ale já jsem letěl normálně. Letěl? Tak to seš blb. No to je možnost, no, že můžeš... To mě utočí týpek. No, maximálně to sebere, jo. Kámo, nebudeš to vůbec. Kamaky by po tobě utočil. Máš dneska Matěje? Cože? Máš dneska čas? Nemáme. No ne. No jo, máme. Ne, a já máme. Já vím, ale máme. Jdu na něj na zmetka jednoho. Ne, tak útoč z dálky, z dálky. Tak trochu jsem mu dal. Nezabil tě, doufám hodně. Úplně jako. Takže zabil tebe, Davídku, viď? Kam letím? Kam letím? Kámo, pomoc! Já jsem na konci mapy. Kámo. Něco jak bublo a odpalo mě to hrozně daleko. Lidi, já vás povolám trošku takhle prolítnu. Hele, on u vás ten Kamaky není, viď? On je totiž u mě. Já vím, že jsem. Takhle ho nevolám nebudu, mě honí týpce nějaký. Tak dej... Já vám napamatuju. Matějo? No. Tak dneska přijdeš? Tak když mě tak hezky poprosil, tak jo. Vím, že jsi mě neprosil, ale mě to je jedno. Tím Maky, už bude po něm. Já tady s ním bojuju. Já vím, jak s ním máme. Sakříš. Počkejte, pojďte za mnou. Já vám ho tady nechám. Že ho můžete zabít. Tak já už nejsem. Kde seš? Já vím, ale jako já dneska mám čas. Ne, jedu. Lukáčku, máš jít domů. Ahoj. Jo, čau. Tak čau. Tak je poražený. Neví. Je poražený a toto je konec videa. Doufám, že jste si ho užili. Tak čau.